Ty, Liborku, víš, chtěl jsem se tě zeptat, kdyby ses někdy náhodou oženil, řekni mi, dokázal by ses rozvést? Myslím, jako se svou ženou rozvést. No, šéfe, já nevím, mně to nehrozí, protože já bych se asi nikdy neoženil, ale teď vy sám musíte vědět, jak je to strašné mít doma babu, šéfe. No, tak většinou ano. Ale víš, já jsem měl na mysli, když má doma někdo takovou tu hollywoodskou hvězdu. Děkuju, Saško. Prosím, šéfe. Víš, takovou tu sexbombu. No tak, proč se ty lidi rozvádějí? No, protože já, kdybych měl doma takovou ženskou, tak bych se určitě nerozvedl. To je přece úplně něco jiného, než mít doma obyčejnou ženskou, ne? No, tak třeba neuměla vařit. Povíšný. To Ruženka ze začátku taky neuměla a nakonec jsem si zvykl. Otevřete! Je tam někdo? Nestrkej do mě, já jsem tady byla první. Otevřete! Úřadujeme, až zítra neumíte číst. Dobrý den. Dobrý den. Čím vám můžeme pomoci? Já bych chtěla nahlásit napadení a obtěžování. Ne, já chci nahlásit napadení a obtěžování. Tak kdo je tady velitel? Počkej. Ne, von? Vy? Tak poslouchejte. Ne, poslouchejte mě. Vůbec jí neposlouchejte. Dám mi klid. Já jsem tady velitel, Mirek Petržilka, dobrý den. Dobrý den. Pane Petržilka. Tak já bych chtěla okamžitě nahlásit surové napadení, hrubé obtěžování, sprosté nadávky směřované na mou osobu. Ne, ona lže, kapitáne, ona si to všechno vymyslela, ona si to všechno začala první. Tak dozdá mi pomaloučku všechno podrobně a my to vyšetříme a sepíšeme. Že, Buček? Jo. Tato stará škatule do mě vrazila autem. Šéfe, škatule je velké nebo malé, šéf? Nevím já. Do mě vrazila autem a způsobila mi nevyčíslitelnou škodu. Jaká škatule? S malým. Jaká škatule? Kdo do koho vrazil autem? Ty jsi vrazil autem do mě, ještě si mě napadla. Nevrazila. Počkejte, takže došlo k autonehodě. Jsou nějaké oběti? Já jsem oběť. Ty jsi oběť, ale tak ve snu, prosím tě, podívej se do zrcadla. Šéfíku, tady jsem jedinou obětí já. Ano. No dobře, tak dá mi klid. My to všechno vyšetříme a sepíšeme. Buček, píš. Takže zase já, že? Tak. Takže vy jste do sebe navzájem vrazili. No tak to se někdy stává, že se dvě auta srazí. Kde se to stalo? Přímo před vaší stanicí, pane kapitáne. Ale pane kapitán, ona jak mě viděla, schválně se rozjela a pak do mě vletěla. Vyšný, běž obhlídnout místo havárie. Rozkaz. Ano. Můžete mi říct, proč by ta dáma do vás schválně vrazila? Proč? No to je jednoduchý. Protože je na mě stále naštvaná, že jí manžel utekl ke mně. A to je pravda? To není pravda. Mě muži neopouštějí. No. Já jsem ho pouze vyhodila a on chudáček odešel k této fuchtli. Fuchtli měkké, to víme. A posléze vyhodila i ona jeho. Pane kapitáne, já hlásím, že před stanicí skutečně došlo ke kolizi dvou osobních vozů. Vyšný, jsou tam nějací zranění? No naštěstí ne, ale oba vozy mají poškozené nárazníky a odneslo to jedno čelní světlo. No tak to je skvělé. Nikomu se nic nestalo. Tak zavolejte na pojišťovnu a nashledanou. Přejeme krásný den. Jakže se nic nestalo? Já přece chci nahlásit fyzické napadení. Ty? Já mám auto na cimpr-campr, jo. A ona se mě ještě snažila škrtit, jo. A byla mě sešity. Hele, já z tebe vysoudím i tu poslední podprsenku, co máš na sobě, ty učitelská chudinko, jo. Ty ještěrko jedna, ty dostaneš do životí. Šéfe, pojďme vyrazit. Buček, dost, ticho. Seber je a odveď je na vyšetřovnu. No. Kam? Do celý, Buček. Sepíš s nimi protokol. Uvidíme, kdo dostane do životí. Nebudete nás mučit, že ne? Prosím tě, nedělej, že by se ti to nelíbilo, ty masochisto. Jen se těšte, dámy. My na vás pošleme našeho specialistu na vyšetřování. Šéfe, scháněl jste mě? Já jsem zrovna zajišťoval důkazy ohledně té ukradené míchačky a musím říct, že to vypadá velmi zajímavě, velmi zajímavě. Popelka, nechej míchačku. Míchačkou, já mám pro tebe úplně jiný a speciální úkol. Víš, takový bombónek. Taková třešnička na dortu, bych řekl. Vražda, šéfe. No, tak zatím ještě ne, ale
brzo by mohla být. Jedná se totiž o 2 ženy, Popelka. Rozumím, 2 ženy a co na to mám řešit? No ne, Popelka, oni jaksi do sebe vrazili auty přímo před naší stanicí. A co s tím mám dělat já? Popelka, máš je na vyšetřovně. A nebudeme si nic nalhávat, ve vyslýchání si tady nejlepší ty. A navíc máš nejvíc zkušeností se ženami. Ale tak 2krát ženatý bez závazků, šéfe. No, vidíš, teď říkám, že jsi nejzkušenější. Sepíšeš s nimi protokol a pak je pošleš pryč. No rozumím, 2 ženy, tak to je plno citů, tam je taky nějaká hysterie, to potřebuje celého chlapa, něco jako já. No přesně tak, Popelka. Krycí název akce? Mission Impossible. Tak co vy, Břídilové? Prý nezvládnete 2 baby. Franto, nech na hlavě, vole, dokud ty baby neviděl. Oni jsou ostré. No, ona totiž jedna druhé přebrala druha. Dobré ránko, kolegové. Co pak se nám to před stanicí stalo? Nějaká bouračka nebo co? No Kosinová, co to asi může být, že? 2 auta naražená do sebe. Asi filatelistická burza. Samozřejmě, že bouračka. Dej si pozor, aby se taky tobě brzy nestala nějaká nehoda, víš, fanoušku? Kosinová, víš co? Já mám fůru práce. Protože víš, kdo je tady na stanici nejlepší? Kdo je schopen řešit ty nejzapeklitější případy? Neříkej mi, že ty. Aha, už tomu rozumím. Takže ty máš vyřešit nějakou složitou, zapeklitou, přejetou slepici, že? Přijdeš o řidičák a ještě tě zavřou. A už buď ticha, Martinko. Já mám být potichu. Nazdar, bonďata. Jak ty s tou tvojí sprostou pusou vůbec můžeš vyslovit moje jméno, ty blondýno? Vy tady máte Mirdovu růženku? Ne, Pepe. My tady máme velice složitý případ, který jdu hned řešit. Je tak dobře. Než odejdeš, prosím tě, chci vám říct, že kafebar je dneska zavřený, tak abyste nechodili zbytečně. No to sranduješ, Pepku. Co děláš? A kam budem chodit na obědy, prosím tě? Prosím tě, Pepe, co tam máš? Deratizaci? Přemnožili se ti potkani, co? Potkani, co? Haha. Mám tam náhodou jednu velmi slušnou a výnosnou akci. Kamarádi se domluvili na srazu a pronajali si celou hospodu, no. Je, ty se maj. To my jsme neměli sraz třídy, ani nepamatuju. A prosím tě, čarodějnice jako ty nedělají srazy? A nebo si zlomila košťátko, nebo nejsi vítaná? Za to ty jsi fanoušek tak okouzlující, že jsi všude vítaný, No že? tak. Abyste si nemysleli, že Pepe je svině a že kašle na štamgasty, tak vám ty obědy přineslu sem, co? Jo, a jaká je nabídka? Francouzský brambory s okurkou. A to druhý? Francouzský brambory bez okurky. Cena stejná. No tak já si dám ty s okurkou. Libunda? To tež. Fanda? Taky. A pivičko. Scarlett O'Hara. 3 tatranky jako folu. No tak tohle já nemusím poslouchat. Pepe, já jdu na tu vyšetřovnu, protože my tam dneska máme 2 pekelný ženský. A kdo myslí, že je bude vyšetřovat? No, kdo je tady nejlepší? Alex? A prosím tě, tady nikdo takovej není. Ale Františku, já jsem tady. Jo, Saška, no tak to v žádném případě, to je bouračka, ublížení na zdraví. Pepe, vsaď se, že do 1,5 hodiny, až ty babi zmáčknu, s pláčem podepisuju protokol. Dobře. Tak 1,5 hodiny tady budu s obědama. A když prohraješ, umyješ mi auto. Co? A když prohraju já, tak máš u mě obědy týden zadarmo. Platí. Dokdy mě tady ty švestky hodláte držet s tou učitelkou? Policie! Pomoc! Policie! Fando, zlom vás. Když bude nejhůř, zdrhej. Tak dobré jitro, milé dámy. Vítám vás na policii, s čím pak vám mohu pomoci? Franto! No, ne, tak to teda, ne, to se mi snad jenom zdá.
No co tady děláte? My? Co tady děláš ty? Františku? Franto? Ne, s váma dvěma. Já už nikdy, poslouchej, nikdy nechci mít nic společného. Tak to je ta tvoje policejní kriminálka v Brně, viď? No, to seš teda policejní ESO, fakt, že jo? Františku, já jsem tak ráda, že jsi tady. To je tak dobře, že tě vidím. Já bych sem chtěla nahlásit úmyslnou, a já zdůrazňuji úmyslnou autohavárii a následné poškození mého zdraví. A to chceš jako nahlásit jemu, jo? Tak dost. Ticho. Kdo všechno ví, že jste tady? Teda takhle. Kdo všechno ví, že jste moje bejvalý manželky? Ale Františku, co bylo, bylo. No teď jsi úřední osoba. Takže si pěkně sedni, vezmi si papír a tušku, piš, já ti budu diktovat, ano? No tak moment. Nejdřív snad vyslechneš mě, já mám úplně rozflákaný auto, Franto. Františku, piš, ano, nezdržuj se. Takže dne 17. března napadla tady ta fúrie poškozenou a zároveň jí ublížila na zdraví. Dne 17. března napadla fúrie Počkej, to nemůžu psát, prosím tě, ty ses taky úplně ne. Kdo je tady policajt? Hele, já jsem tady policajt, ticho. Já jsem tady policajt. No, konečně ti to došlo, okamžitě ji zatkni. No ne, tak počkat, pěkně po pořádku, systematicky. Začneme pěkně po pořádku. Tak, nezapomeň, kdo byla tvá první žena? Kdo ti pomáhal s maturitou? Prosím tě, snaž se neskazit to poslední, co mezi námi zůstalo. Prosím tě, co to zkoušíš? Koho to zajímá, že jsi byla první? Když kdyby si věděla, co o tobě navykládal, když přišel ke mně. No, ticho! Tady se ptám já a vy odpovídáte, jasný? Co jsi o mě říkal? Co jsi pro boha o mě říkal? Ale nic, co bych jí No, říkal. co by? No třeba to, že nosíš kalhotky i týden, že? No pamatuješ se, Franto, jak jsi to vykládal v baru, jak jsme se tam všichni tomu strašně smáli? To si řek? To byl takovej Ale Franto, nechci nic říkat teda, ale ta uniforma ti fakt sekne. Ty Vlasto, myslíš? No, stav se někdy za mnou, fojdám v tom baru. Ty Vlasto, to je dobrý nápad. No, mně to přijde tady takový dneska osudový. Tak přijď, pokecáme, popijeme. Neopovažuj se tam chodit, Františku. Ticho! A mluvte jedna po druhý a mluvte k věci konečně. No, teda mluvte, odpovídejte na otázky. No, ruce na stůl. Nazdar. Nazdar, Pepe. Tak jsem slyšel, že prý máš u sebe v baru nějakou akcičku. No, prosím tě, důchodci, chtějí si zavzpomínat na mladý léta, no, trošku se napít šampíčka, vizoura. Důchodci? A to budou pít takhle drahý nápoje? To je no. Když jsou to důchodci, celý život šetřili, no a teď se chtějí předvíst, ne? Ty ale nebudou tam vyvádět nějaký blbosti. Mirdo, důchodci, slušní. Hele, ale měl bych k tobě jednu prosbičku, prosím tě. Jo, prosbičku. Oni jsou starý, že jo, každý přijde svým autem, no. A já mám málo parkovacích míst, no a chtěl bych, aby ti tví bondíčci zamhouřili oči, no, protože ta ulice, to víš, je zákaz stání. No, podívej se, Pepe. Že si to ty, tak ať si tam ty auta nechají. Máš to u mě. Ale prosím tě, jaký máš to u mě, taky budeme jednou starý. Hele, a chlapcům řeknu, ať na to dohlídnou a ať dají pozor, aby se těm autům taky náhodou něco nestalo. No, Míro, už teď se ti to počítá v nebíčku. Tak to dál nepůjde. Ženy! Musíme postupovat metodicky. Metodicky, no, to mi něco připomíná. Vždycky, když se rozbil záchod, to bylo sami metodicky, viď? A pak si nebyl ani nic schopný udělat, ani opraváře si nezavolal. Františku, musíš postupovat metodicky, jak jsem tě to učila. Nebo budu muset všem povykládat, co jsi se mnou dělal a co já pak musela dělat tobě.
To prosím tě, a co bys asi tak chtěla vykládat, ne? Co bys asi tak chtěla vykládat, ne? No počkej, snad ne to, že když si Franta vypije, že dělá striptease. Nejen to. Františku, jestli okamžitě nezapíšeš, že mě tato blbka napadla, tak já to všem řeknu. Ale prosím tě, teď už to dávno všichni všechno ví. No počkej, no on po tobě taky chtěl, abys ho plácela na holý zadek pendrekem. Ticho! Tak a od této chvíle budete, zvlášť ty, odpovídat jenom když budeš tázána. Jenom když budeš tázána. Všechno, co od této chvíle řeknete, zvlášť ty, může být použito proti vám, zvlášť tobě. Tak, uděláme to takto. Budu zapisovat každou výpověď jedné každé z vás na samostatný papír, ať je v tom konečně pořádek. Františku, proč jsi mi neřekl, že jsi chtěl, abych tě byla ty jeden? Proč jsi mi neřekl, že jsi chtěl dostat na zadek? Víš, jak já bych ti naplácala? Víš, jak já bych ti dala? Nebo já mu dala i za tebe. Oj, to je rychlost. No, promiň, Franto, promiň. No Buček, co sem lezeš? To si tam zase beze mě neuměj poradit. Františku, promiň, ale se mi to nějak teda tam. No, nehrab na to. Buček, ven. Nebo ven. Běž si s tím někam jinam, Buček. Františku, minuta, 2 a bude. No. Tak. Začneme znova. Systematicky a metodicky. Začne ta, která je starší. No. Co? Jsi zase nějaký gentleman. Jméno. Rychle. Martina Popelková, narozená... No, Popelková. Stačí jméno. Příjmení je v tuhle chvíli nepodstatný. Ty jsi nechal jeho příjmení? Popelková? Ticho! Št. Teď ta druhá. Stačí jméno. V, L, A, S, T, Pomalejc. T, A, Popelková. Ticho! Popelníková. A ty jsi nechala jeho jméno, proč? No proč? Protože mám jinou práci, než běhat po úřadech kvůli úplně blbýmu jménu. To prosím tě, víš ty, jak jsi mi tím jménem zkomplikoval život? Prosím tě, co tobě? Mě ho přímo zničil. Mě zničil moji učitelskou kariéru. Víš, jak mi říkali žáci ve třídě? Jak? Popelnice. Netrvá mu to nějak dlouho? Co tam s ním asi dělá? Tak, tady jsou ty obědy. Kde jste všichni? Tak všichni jsou tady, ale všichni tak nějak různě. Různě. Libor, Alex. Díky. Kde je Popelka? On je tam ještě s nima? To si asi pisuje nějaký román, nebo co? Ale nebo jsou ty Tatranečky, to víš. Scarletko, mám prosbu. Prosím tě, já bych potřeboval na ten sráz nějakou takovou babu, jako seš ty. Když řeknu, že přijde Miss Humpolec. Co? Pepe, já ti děkuju za nabídku, ale víš, já jsem mediálně provařená, tyhle věci si absolutně nemůžu dovolit. Co rád, já jsem zapomněl, promiň. Alexi, jdi pro Popelku, vypršel mu čas. Tak promiňte, už vás nebudu rušit. Promiňte. Ty vole. Víte, kdo tam jsou ty 2 barbíny ve vyšetřovně? Tak to se podržte, ty vole, to je bomba. To jsou obě bývalé staré Popelky. No fakt, Popelka končí, vole. Ty kráso, kluci, dávejte na něj bacha, ať mu nezlámou ruce, já to auto potřebuju umýt už dnes. Čau. Čau. Tak manželku. Myšný, Riefenstahl, mám pro tebe speciální úkol. Půjdeš a budeš věnovat mimořádnou pozornost těm autům, co parkují u Pepeho na tom srazu. Jasný? Mimořádnou pozornost. Jo, hlídat parkoviště. Jo. A shledanou. Vyšný, nenápadně, ale profesionálně. Ať se tam nic nestane. Odchod.
Martino, můžu se tě na něco zeptat? Ticho! Už žádné dohadování. Poslouchej, byl Franta vždycky tak neschopný v posteli. No neschopný v posteli. Ty Vlasto, co to říkáš? Teď to není pravda, teď volala ještě, opakovat, bravo si volala, dělala i zvuky. Teď si říkala, že si lepšího neměla, jak neschopný. Vlasto, víš, co já jsem si vytrpěla? On vůbec nic neuměl. On byl úplně jako dřevo. Takové mladé, hloupé dřevo. No jo, ale dřevo je aspoň tvrdý. Jemu stačily většinou tak 3 pohyby. Někdy to byl jen jeden. Martino, to není pravda. Ty jsi říkala, že jsem byl tvůj nejlepčejší milenec. Musela jsem tě nějak povzbudit. To se tak se žáky má dělat. No co je? Počkej, kam jdeš? Ještě si nás nevyslech, kam jdeš? Ale snad si se neurazil. On? Proč? Já potřebuju pauzu. No. A co? Dal by si kávičku, viď? S Karletkou udělejte mu kávičku. On má za sebou těžký výslech, viď, Popelka? Šéfe, vy mi tak rozumíte. No. Pane kapitáne? Vyšný. Tak co Vyšný? Všechno v pořádku? Ano, totiž ne. Jde od auta, co jsem měl hlídat, jo? Tak to jsou všechno poměrně luxusní černé terénní vozy a to mi pro důchodce nepřipadne jako úplně běžný dopravní prostředek. Vyšný, stát dělá dobrou sociální politiku, no tak naši důchodci nevědí, co s penězmi. No, ale pro jistotu jsem si teda poznamenal jejich čísla. No to je v pořádku, Vyšný, to je v pořádku, ale teď se vraťte zpátky. Teď by někdo ze závisti mohl těm důchodcům ta auta v oběd třeba korunou. Rozkaz. No. Šéfe, mohl bych s vámi mluvit o samotě. No? Popelka, takže ty je tam držíš 3 hodiny a nepřijdeš na to, že to jsou tvoje bývalé manželky? Šéfe, já jsem je nepoznal, já jsem je dlouho neviděl. Jo, tak ty jsi je nepoznal, ty jsi je dlouho neviděl. A že tady máš 2krát napsáno Popelková u toho data narození, to je nic? No, oni mi to do poslední chvíle tajili. Popelka, ty se teď sebereš, půjdeš tam, napaříš jim pokuty a pošleš je domů. Šéfe, já tam nepůjdu. Já z nich mám trauma. No, Popelka, ty se jich snad bojíš. Šéfe, zůstane to mezi náma. No. Oni mne zneužívali. Cože? Ano. A to jak duševně, tak i sexuálně. Ježišmarja, to muselo být strašný, co? No ano, šéfe, to bylo. Představte si, že mne nutili dělat striptease. Striptease? Tak víš co, Popelka, my to všechno pěkně podrobně sepíšeme a pošleme to na prokuraturu. A tak to zas ne, šéfe. To je zbytečný. Mně by stačilo, kdybyste ten výslech dodělal sám. Zbláznil ses, Popelka? Co? Já mám za tebe dělat striptease? No to ani náhodou, mně stačí doma růžena. Hezky tam běž a s těma 2 krasavicema si to vyřiď sám. Jo? V tom případě, šéfe, Popelka! dávám výpověď. Popelka. No dobře. Tak to za tebe dodělá Kosinová. Tak ne. Nazdar, bonďátka. Popelka, kde máte ty uplakaný děvy? Chci je vidět, co? Nazdar, Pepe. Čau, Mirdo. Prosím tě, ten tvůj agilní policajt se pořád motá kolem těch aut. No, počkej, a vždyť jsme se domluvili, že ti je pohlídá.
Ty Pepe, a není tam náhodou zákaz zastavení? Ale ty mlč. A připrav si kyblíček s vodičkou, jo? Mirdo, prosím tě, odvolej ho. Jakmile ho těmi důchodci uvidějí, tak ho zastřelej. A nedávno se rozhodl, že bude bojovat s terorismem a čekal dokonce na tajný kódy, který budou cíhat. Šéfe, poslušně hlásím, obě poškozené uplatní náhradu škody na pojišťovně. Případ je uzavřen. Teda Kosinová, vy jste neuvěřitelná. Prosím. Dámy. Ty dvě auta tam venku. To je vaše kolo. To jsou naše, no. Jste docela fešandy. Ale Pepe, nečekají na tebe náhodou penzisti? Františko, kyblíček a vodička. No tak pardon. Já bych se rád představil, dámy. Josef, Pepe, Gregor, jméno mé. Vlastička. Vlastně. Martina. Martinko. Mám pro vás takový návrh. Docela nedaleko odsaď mám velmi solidní podnik, kde mají dnes sraz důchodci. A já bych tam potřeboval 2 hostesky. Ale úplně přesně stejný, jako jste vy 2. Takže dávám návrh, dámy. Každá 10 litrů. 10? 10. Plus tringelty navrch. Co? No, Jo? no to zní dobře. Co říkáš, Já Marti? myslím, že si plácne. No, já ti plácnu, Marti, nikam nepůjdeš. Navíc mám kamaráda, který vám tuto věc, ty auta opraví. Jménem zákona stůjte, já vás potom holky zachraňovat nebudu. Jo, Františku, mám takový návrh. Nebudeš umývat auta mě, ale umyješ auta tady dámám. Já je potom naleštím. Papa. Popelka. Tak akci Mission Impossible si vůbec nezvládl. No jo. Za to Kosinová, ta má pochvalu. Děkuju, kapitáne. No, Pane kapitáne, Vyšný? já chci nahlásit, že u Pepeho Gregora zřejmě probíhá sraz mafiánů. Co? Mafiáni. No. Kde by se tady vzali, Sašo, mafiáni? Ti se vyskytují pouze a jedině v Praze. Když... No, a dneska u nás. A prosím tě, co ty se na to tak třepeš, co ty víš o mafii? Vyšný, No. jak tě to vůbec napadlo, prosím tě? No, já jsem porovnal čísla těch vozů, co jsem si poznamenal, s těmi čísly, co máme v tom přísně tajném seznamu. Počkej. V tom seznamu, jak v něm jsou i ta přísně tajná jména? No, přesně s tím. A porovnáním jsem zjistil, že většina těch čísel vykazuje přísnou shodu. Ježiš, já jsem taková trubka, šéfe. Já jsem mohla dělat hostesku mafiánů. Šéfe, mám nápad, obklíčíme Pepeho kafebar a všechny mafiány pozatýkáme. Popelka, uklidni se a zůstaň sedět laskavě na zadku, ano? Stačí, že tam máme tvoje manželky. No, šéfe. Popelka, chceš, aby se vrátili? Proboha ne. No tak. Vyšný. A ty mi řekni, prosím tě, co by asi tak mafiáni dělali na srazu důchodců? Vidíš tam nějakou logiku? Nevidíš? Tak vidíš. Teď se hezky všichni uklidníme a budeme se dál věnovat našim povinnostem. Důchodci ať se klidně baví, mafiáni ať si táhnou tam, odkud přijeli a hlavně, aby sebou vzali obě manželky, tady Popelky. Viď? Jo! Vyšný, Riefenstahl. Demolition Man. Kosinová. Kdybych tak věděl, co ti na to říct, tak ti to řeknu, ale odplic, Kosinová. Já myslím, že máš moc práce, Paníčku. Já si taky myslím, že mám moc práce, kdo je tady Kosinová. nejlepší? No já jsem tady No, ty nejlepší, jsi tady Kosinová, tak já si to budu zopakovat. Ženy! Už ale.